Abych jel ještě, ne? Kousek. Já v týdnu. Vlek, čekaj. Je to ono, doufám, že? Jo, je to ono. Já musím, to jsme ti vůbec zmíní, jako. Prostě na to, že jsme to velké více. Ale se škoda, Mončo, v pohodě. Máme to natočený, zdokumentovaný. Kdy si já dal třeba jak protestovat. Realista. Roli, roli. Tam jde roli, takže ještě pořád nejedeš. Čekáme, v pohodě ne. Předeme. Pěkně rolí. Budeme pořád rovně, ne? Jak přijedeme. Nebral jsem na video, že ne? Jo, bral. Čekáme, čekáme.